To, že jsem přišel o nohy, to jsem věděl hned. Po nehodě jsem byl při Gejdomí. Povídal jsem si se záchranářem a dal jsem si cigáro. Po nějaký době si říkám, že kdybych se nemotal kolem auta tak dlouho, nebo kdyby ten chlap neposílal SMS-ku. Už je to všechno jenom kdyby, no. Ve finále jsem to přežil, tak to nedopadlo nejhůř. Konec konců mohl se být mrtvej. Tak víš co, no, je to život. Chybama se člověk učí. I když uděláš všechno správně, tak nejdůležitější přitom je čas. Občas si říkám, jestli všichni tihle lidi vědí, co v podobné situaci udělat. Třeba i při banální nehodě, jaká se stala mně. Čas je ta věc, kterou prostě musíš uhlídat. U mě to byly skoro 3 minuty. Během nich jsem mohl kdykoliv odejít od auta za svodidla. To máš 165 vteřin a ani jednou mě to nenapadlo. Myslel jsem na výstražný trojúhelníky, vesty, vyplnění papíru, ale ne na sebe. Stalo se to v dubnu v roce 2012. Jel jsem po jižní spojce směrem ze Smíchova. Přede mnou se tvořila kolona aut, tak jsem se začal přibržďovat, abych mě nebrzdil na poslední chvíli. Říkal jsem si, co je to za šílence, kam koukal. Vypnu motor a jdu zkontrolovat škody na autě. Ten chlap seděl pořád uvnitř. Došel jsem k němu a řekl, ať si vyndá papíry o nehodě, že to rovnou sepíšeme. On odpověděl, že nic takového nemá. Poprosil jsem ho, aby dal za auto alespoň výstražný trojúhelník. Ten neměl taky. V duchu jsem si říkal, to je ale řidič, nic nemá připravenýho. Jdu teda ke svýmu autu, chci v kufru najít co nejrychleji trojúhelník. A najednou přišla rána. Žádný kvílení brzd, žádný zatroubení, nic. Jenom rána do toho chlapa, co mě naboural. Přirazilo mě to k mému autu a průšvih byl na světě. Sanitka, hasiči a nakonec i vrtulník. A můj výlet skončil v nemocnici. Po probuzení jsem zjistil, že nemám ani jednu nohu. Pořád mi v hlavě vrtá to zbytečný kdyby. Kdyby měl ten chlap trojúhelník, kdybych já byl rychlejší. Proč mi to všechno trvalo tak dlouho? Kdyby už mi nohy nevrátí. Naštěstí mi zůstalo to nejcennější. To je život. Chtěl bych ale, aby se z mé chyby poučili ostatní. Já dopad ještě dobře. Žiju plnohodnotný život, sportuju. Každý nemusí mít takový štěstí, jako jsem měl já. U nehody je důležitý rychlý a dobrý rozhodování. Kdykoliv mezi těma 3 minutama jsem si mohl zachránit nohy. Jen kdybych se dostal včas mimo silnici. Kdyby. 2 roky jezdím bez nehod, s větrem se honím o závod. Na moje obutí je spolehnutí a motor má vždy správný chod. Asfalt mi šumí pod koly, kličkuji mezi výmoly. Řítím se jako drak, však vždycky jen tak, jak předpisy mi dovolí.